Majko, je všechna čest? Ty vole, to byly šutry jako v celině. Že to jsem je. A tam není už cesta, podle mě. Já myslím, že je, ale mizerná. Nebo není? Tak se tady projdeme pěšky. Všechna čest je stově, to jsem nečekal, že to dáme dál. To jsou panorámata. Jsem Majkla pěkně vytáh. Není tohle nádhera? 2840 metrů. Perfekt. Doufám, že to sjedeš. Čekej, Michael, stůj chvíli. No, to jsme my, dokázali jsme to. Sometimes when this place gets kind of empty, sound of their breath fades with the light. I think about. Jsem já Jenda, tak si to je hezky prohlídnět. Se mi z toho točí hlava z té krásy. Budu si muset dát zase další pivo. Koupil jsem si krásně tuborky, nevím co koupit večer, takže zatím čau. Takováhle toto je nádhera. 2840 metrů. Na francouzské straně Alp jsme. Mezi Francií a Itálií. Na Cusou. A tamhle na tu pevnost ještě jedem. Tamhle máme motorky. Tohle nádhera tady, dáme jde Michael. Jdeme s normální pevností. No. Oni nechrání, kde by někdo zahučil, jak tam na to. No a co? Jak tam vypadá? No, je tam pěkně rezervu, který ale je to. Something shimmering and white. It leads you here. Despite your destination under the Milky Way tonight. Wish I knew what you were looking for. Might I know what you were finding. Wish I knew.
A jdeme asi do nejvyššího bodu střílny. To jsme, nevím jak se ta pevnost jmenuje, ale ve 3000 metrech. Zjistím to za chvíli, jak se jmenuje. A jsou tady neskutečný panorámata. Tady jsme na nejvyšším bodě, co šlo vylíst. Tady střílna, co odtud kropili Italiáno, Frantíci. Tady ještě osnáč. A tamhle dole jsme museli nechat motocykly, protože už to fakt nešlo projet. Přenádherně čistá voda. Tamhle tou cestou, necestou, jsme přijeli. Nevím, co z toho bude. Ale...